Ahoj všichni přátelé cestování. Dnešní reportáž nás zavedla východně od Prahy. Na staré silnici z Prahy na Poděbrady v okrese Nymburk leží malé městečko. Je známé třeba svým hudebním festivalem, ale také nádherným jezerem. Ale co bych povídal? Pojďte se s námi podívat a vítejte v Sadské. Ani Sadskou vám nebudu představovat já sám. Vedle sebe už mám starostu obce Milana Rokoupila. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Mně když se jako řekne Sadská, tak se mi vybaví festival. Ano. Vybaví se mi jezero, ale těch důvodů, proč by lidi měli zastavit a nepokračovat dále, asi mnohem víc. Zkuste nám nějaký dát. No určitě, tak nacházíme se blízko Krkého lesa, takže máme tady krásnou přírodu, máme tady Labe, máme jezero samozřejmě. Můžete se přijet podívat na náš kostel. Oplývá vlastně Sadská hlubokou historií. Kostel vznikl ve 12. století, byla tady kapitula a historie vlastně byla slavná, měli jsme zde lázně, navštívil nás i Mozart, tady na náměstí je pamětní deska, kdy zde bydlel u našeho varhaníka. A já myslím, že můžeme vzít kola, projet si to okolí, naše krásné cyklostezky Poděbrady a Nymburk. Končit budeme teda se Šípkovou? Můžeme, ale i se Zelím možná. I se Zelím. Na nic nečekáme, bereme kola a jedeme vám Sadskou ukázat. Máme za sebou cyklostezku z Poděbrad, zastavili jsme v místním bowling centru, pochopil jsem to správně? Ano, zastavili jsme u bowling squashe. Bowling squash. Takže tady se vlastně dá něco podnikat, když je ošklivý počasí. Což dneska ale hrozí. Dneska to není, dneska se teda akorát občerstvíme, aby jsme mohli vyrazit dál. Tak jo, tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Uplynulý závěrek jste viděli soutěž v hasičském sportu. O tom já úplně moc nevím, ale vedle sebe mám Blanku Burjanovou. Blanko, vy jste starostou okresního sdružení, je to tak? Je to tak. Místních hasičů. Já se ptám, na co jsme se to koukali, co to bylo za soutěž? Takže byla to dětská soutěž mladých hasičů Plamen, která je celorepubliková, s naší okresní působností, nejlepší postupují do kraje, do republiky. Tady bylo vyhodnocení, jinak ta celá hra celoroční, tak má 4 části, závod požárnické všestrannosti, odbornosti, plnění oznaku odbornosti, štafety a tady vyhodnocení královské disciplíny, požární útok a mezinárodní soutěže CTIF. Takže tady to finále a ono vlastně tak. Celý je to o dětech. Jak je těžký ty děti k tomuhle sportu vlastně vůbec přivíst? Těžké. Ty děti víceméně se to překlání na těch obcích, mají ty hasičárny, jde to dědečkové, vnoučkové, rodiče, jo, takže je to z generací na generaci. No, jste taky odkojená vlastně už od malinka. Já jsem odkojená, takže já touhle soutěží Plamenu jsem
si taky prošla, takže taky jsem běhala a ten pokrok jde hodně, hodně dopředu, ty děti to baví, zajímá a tady v té Sadské bylo na 550 malých hasičů z okresu Nymburk. To je mazec. Stříkačka, voda, to ty děti baví, to vcelku chápu. Tak, stříkat to jako bych chtěl každý, ale je to prostě všestranný rozvoje celé osobnosti těch dětí. Aspoň se tak snažíme, aby to tak vnímali. Jasně. A když jsme u vody, tak teď vám jdeme ukázat místní jezero. Pojďte s námi. Posadské a jím okolí jsme víc stylově zakončit nemohli. Za náma je legendární pevnice Hájenka. Doufáme, že jsme vám ukázali zas něco nového. Tak nezůstávejte doma, stačí mít bezva plán. Tak zase někdy u dalšího pořadu. Ahoj.